myslím si, že jsme oba zápasy tady hráli hodně dobře a ty zápasy jsme měli pod kontrolou. Včera nám to zkomplikovalo jenom ty vyloučení, když jsme hráli hodně ve oslabení, proto ten zápas byl pro nás mnohem těžší, ale myslím si, že my jsme byli tady oba zápasy o kousek lepší a zasloužili jsme vyhráli. Že by ten Zlín už unavený po těch zápasech, co mají v nohách, ne? Přijde ti, že trošku odpadávají? Tak můžou být, nemusí. Já si myslím, že je konec sezóny, nikdo se nebude vymlouvat na to, že ho bolí nohy, protože to může být opravdu poslední, můžou to být poslední zápasy, jak pro nás, tak pro mě, takže já si myslím, že nikdo nekouká na to, jestli bolí nohy nebo ne.